Ahoj, já jsem Matka, vítám vás u Minecraft a dneska jsme na serveru Minecraft Party a hnedka jsme začali hrát jednu z miniher, což je One in a Quiver. A zde to funguje tak, že prostě neoživnete. Prostě tady vás zabijou a skončili jste. Na toto kolo samozřejmě. Ale jak jsem řekl, jsme na serveru Minecraft Party. A bych řekl je, zabil jsem někoho. A DJ CZ, tak jestli byl Čech, tak pardon. Ale ten server je v podstatě, že se připojíte do nějaké, řekněme, hry, arény. A tam máte prostě random takové hry, prostě ty minihry, které musíte plnit. A teďka je to třeba tady, tady tato, jako se to volá. Tahle ta věc, už nevím, jak se to jmenuje. Sakra, One in the Quiver. No ale doufám, že mě nezabije tady ta... Oh, sakryš, zarabaj, kiš, sakra, zabil mě nějaký shaggy. To je špatné, ale musím říct, že tady je to pěkná mapa, můžeme se sekundu, tady mám shadery. Vypadá to docela divně. Já? Tady jsou pak nějaký želvíci. Vypadá to z nějakého Mária. A bez tak to je z Mária, všechny ty bloky jsou nějaký z Mária, no to nevadí. Ale... tam píše. No to je jedno. Hráli jsme teďka hru, která se jmenovala One in the Chamber teda. Omlouvám se, já to tam pod názvem One in the Quiver. No a za chvilku nás to portne do další hry, takže si uvidíme potom. To jak se tam dostal, to jaký cheater, no fujky, cheaterky, fuj. Wow. Takže my jsme skončili na 10. místě a teďka je to Red Alert. To znamená, že budeme chodit po podlaze a ona bude propadávat se. Vlna bude postupně červenat, až úplně vypadne pryč. Tady vidíte červená a za chvilku vypadne. A tady to dělá takové ty efekty, dělá to fireworksy, tak. A já bych tak strašně chtěl teďka změnit shadery, protože tady těch to vypadá hodně divně, a nevadí, budem běhat, budem prostě běhat a pak. A mě to strašně zvědo sluchá, tak no nevadí, a trošku mi to dropuje FPS, jak to tady hodně to, ale to nevadí, to tady úplně pohodí se, tak. Červená je všude, omg, ne. Nevadí, zůstali jsme 17 asi, nevadí, já si změním shadery. Dám si je zpátky na Minecloud. Jo, v těch je to ještě horší, ale vypadá to trošku hezčejc. Co myslíte, je to hezčejší? Není. Wow. Ale to je jedno, já se ještě přehnu jednou texture packy, shader packy. Takhle to vypadá úplně nejhezčí, co to má takový, že vyblíte takový světlý, ale OK. A jsme na další minihře a to je Snowball Fight, takže máme si vykopat snowbally with our shovel a máme házet na ostatní hráče. Takže normálně jako kdyby, doufám, že ty to rovnou nezabije, jako to by bylo asi na guvno. Také malinko to je guvěnko, no prostě ne. No jo, asi to tak bude. Give me my balls, stinky bosek. A nikoho tady nevidím, a už vidím. Aha. No ale o čem jsem tak chtěl mluvit, tak asi, asi si založím fanouškovský Skype nebo prostě Skype, kam si budu dávat lidi, který neznám, protože na mým Skypeu, kde jsem měl doteďka fanoušky nebo ty, co jsem chtěl přidat v YouTube, tak prostě už jakože některé ty zprávy jsou docela jakože divný. A nebudu o tom mluvit, jaký tam jsou, neby to není to nic takového zprostý, ale fakt to přijde mi to docela divný, jako psaně se takovýhleho. Takže si asi dám fanouškovský Skype a možná ho už budete mít v popisku to video pod tímto videem. A pokud ne, tak někdy příštím týdnu, možná za 2 týdny si ho udělám a budeme všichni, co to, a ježišmarja, a budeme prostě mít klid. Teda spíš já budu mít klid, fuj. No a taky včera jsem volal s tvůrcem, jestli si ježišmarja pamatujete, tvůrce remixu Koza Sněžná. Koza Sněžná. Koza Sněžná. Wow. Jak jsem říkal, je to Polák, jmenuje se Jachostry, máte jeho kanál v popisku. A musím říct, ježišmarja to je nějaký rychlej. A musím říct, že byla docela sranda si s ním zavolat. A to je docela sranda. Takže asi tak, o můj bože. Hot TNT, teplé TNT, o můj bože, to je pěkný díleček, tak. Ježišmarja, ne, já jsem se hodil do metra, doufám, že se nepokazil nahrávání. Můj bože, tak to jsou ohromné lagy tohleto, ale hrozné lagy.
máme někoho, máme prač nebo panč? Dobře. Jo, dali jsme to ze sebe. Na mě vyskočilo metro, což je nabídka ve Windows, v podstatě ve Windows 8, jako kdyby. Takže doufám, že se nahrání nepřerušuje, by to bylo zase prča, musím to pak stříhat. Byla to fakt sranda. Oh my bože, nabram bože, jsem se zlakol. No come here, my little boy, come here. Naběhnu mu, já mu trošku naběhnu. Možná to moc nepomohlo. Ty! Yes! Asi jsme někoho chytli, nebo nevím. This makes me rage. Ale tady tohoto takový zajímavý pán. Ukaž. Když jak tam všichni líte, ukaž. Všichni vypadněte. Ještě dopryč, prosím, já se ho chci fotit. F2. OK. Budou tam lidi, nevadí. Mají to tady moc pěkný, jsou tady moc pěkný arény, musím teda říct. A omlouvám se, jestli budu znít nějak divně. Ale po dlouhé době, po dlouhé době něco natáčím, takže se omlouvám, jestli budu znít nějak divně nebo nerozmluveně. Stejně už je, jsou 3 hodiny. A máme tady splík, myslím si, že všichni znáte, co to je splík. Dokonce můžeme házet i koule po hráčích, no. To je jedno, musíme se podkopat podlahu, aby jsme shodili ostatní hráče. A ta lopata je nějaká, že, o můj bože, enchant stovka, no tak to se nedím, nesmíme spadnout na bedrock. Hops, dobré, to se povedlo. Proč si koupit svoji vlastní podlahu? To by mě zajímalo. Lok, byl lok. Jen co tam kope, to je kokos, kosky. No Jesus Christ, super macko star. Wow. To jaký pro parkourista? No pierdo. No pěkné lagy to je. No pěkné. Oh bože, takové pěkné. A budu pračat. Wow. Plakat. I'm real. Takže jsme tak trošičku jsme spadli, no. No díky lagu. Takže se uvidíme u další minihry. Takže jsme u další minihry a tahle ta minihra se jmenuje Chicken Game. Prostatě... Wow. V prostatě, ano, v prostatě. Musíme bouchat do slepic a krav, které nám budou dávat peníze. Řekněme body. Ale některé slepice nejsou tak šťastné jak ostatní. Tady je třeba jedna, která má -3 body. Takže když do ní bouchnete, tak vám to ubere 3 body. Teda 3 body. Polovinu bodů, ta slepice. Ty máte krávu se 3 bodama. Ona je strašně naspeedovaná, ježmarja, to úplně... zabil jsem jí tak. Kolikátej jsem, nedokážu to rychle spočítat, protože si na to teďka nemyslím. Slepičky, daj, oh, -50%, ne to nechci. Oh, navazdar, no ty, no ne, to jest moja krůvka. Daj mi moju krůvku a benže kartovečka. Tak, máme kravičku, poňci, dajte mi poňcův. Tak, mám další poňci. Řekni mi, kolikátej jsem byl? Byl jsem 9. To je docela dobrý, a to, že to tady hraju pod 4., pod 3. Řekněme asi tak. A máme tady Dead End. Což je, musíme se rychle podívat, je to v podstatě jako, nevím, jak se tomu přesně říká na Hive MC, nebo na Mindplexu, nebo na nějakým jiným zadu, který na co to bylo. Ale prostě musíme utíkat, protože nám padá podla. Takže se musíme bát. Nikdo mi neřekl, že se nemůže skákat. Jesus Christ, macko star. Který blbec vymyslel, jestli nebude skákat. A jsme u minihry Spoke Monster, a což vůbec nevím, a máme se ubránit nějaké příšeře, která, ano, to je to, žmario. Aha, to takhle chodí do kolečka. To je jak, nevím, jak se ta hra jmenuje. Taková, nevím, dětská hra. Řekl bych, že tady to bude nejméně náročný. Jakože blížké, ježišmarja. What the heck is the... What the... Oh my goodness. To jako má to mohlo zabít, ale musíte uznat, že tohle to je fakt... Fakt hodně kreativní. Tohle jsem ještě na žádném serveru neviděl a podle toho... Jak mi to zabilo? Že nevím, jak mi to zabilo? No tak tyho. Tohle to si zaslouží... Opravdu velké ocenění. Jako medaily prostě, dáme tomu medaily. Že nejlepší potvora s nohama a s rukama a s plácajícíma se chobotlama. Chapadlama, ne chobotlama. Ještě žijou dva hráči.
No tak prosím, ať jeden zgine, prosím vás, prosím. Kalhoty nosím, prosím. Prosím, já... Oni nemůžou umřít jen tak ze srandičky prostě. Oni musí běhat. Běžte někdo to, toho sedu. Ne? A teďka už někdo umře. Teďka to vidím úplně, že čistě a jasně, že někdo umře. Co? To jak proběhol? Zapme. Zapal mě. Já tě tak zapělím. A máme tady další. Vypadá tak vrtula. Možná nás to chce někam vodný, takže letíme prostě někam do vesmíru. Ukaž, nemění se výška? No, tak nic. Ale to snad ne. Ti hráči budou nějak hodně dlouho asi hrát. Začínáme to štvat. Pojď zabij někoho. To jak? Ne. Bum. Takže se na 12. místě. A myslím si, že na nováčka to není zase tak špatný. A máme tady horse race. Jej, na to jsem se těšil. V podstatě budeme prostě utíkat tady s koníka. A musím říct, že tuhletu minihru jsem viděl u Verteze a pana Šmětanky. Ježišmarja, ty soky koní jsou fakt hrozný. Ale nevadí. Já doufám, že se umístíme na nějakým dobrým místě. Nevím, jak oni můžou být tak naspeedovaný koně. Tyjo, nechtěl bych tady spadnout tady ty zatáčce. Docela hustá mapka taková, ale hodně ošemetná. Musíme dávat pozor, aby se nespadli dolů. No jo, to mapka ví, ta mapka ví, jak to stěžit. No, já ju taky stěžím, jak to stížit. Hop, takové zatáčky prostě, že brutál zatáčkal. No tyjo, já teď nevím, jak tady skroutit z myší, tyjo, ještě k tomu. No bože, nebudem, bože. Ale ne. Tam nějaká hvězdná brána, to projdeme hvězdnou bránou, budeme na jinakší planetě. Bože můj, ne. Ožmarja. Takové díry, to na mě neskoušel, takový čiterky. Čtvrtý místo. No neříkejte mi, že to není krása. Neříkejte mi. Tak a teďka jsme, co ten se to jmenuje? Rainbow Jump. Máme doskakat až na konec, co se mi ještě nikdy nepodařilo. You hate this? I love this? No. Proč nemůžu chodit? Ten server mě začíná štvát. The heck? Řekním, jaký mám ping. Ožmara, zase nabídka start, tyjo. Tak tuhle tu hru jsme si jakože užili, hrozně jsme si zaskákali a tak nevadí, no. Tak a ještě tady máme další minihru. A to je minihra, ve které máme se tady protěžit, máme natěžit diamanty a emeraldy pro skóre. Takže se tady takhle stěžíme cestu dolů, jestli to teda půjde. Úplně na bedrock. Tak, nebo na bedrock, tady na oranžový klej. Tak a máme tady diamanty, druhý diamant. Oh, musíme je sbírat, jinak ty body nedostaneme, no to je smutný, jedině prostě vzít, no. Tak. A myslím, že mi medal dává dva body. Možná si to myslím špatně, oh můj bože, to někdo, já si jich bojím. Oh, diamanten. Dankeschön. Oh, diamanten. Dankeschön. Máme 6 diamantů, ten první má 18. To co má za čiterky? No, a vy asi nic moc nevidíte. Já taky ne. O, emerald. Já mám tady úplně, že dropy FPS, jak to tady všichni rozbijou, tyjo. A, tak nic. Ale byli jsme na 8. místě a to se přece počítá. A to se i platí. A máme tady znova snowball fight. A myslím si, že pro dnešní video už by to mohlo být všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud vás nechte like, napište komentář, jakého serveru byste třeba chtěli video příště. Nebo, jestli byste chtěli video znovu, nějaké z tohoto serveru a ukázat další minihry, nebo úplně něco jináčího, nějakou jináčí hru třeba. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud, neumím se zmluvit, protože to tak týden netočím, ale je to prostě hruza. Takže pokud se vám video líbilo, tak se nechte like, možná očekávajte další livestream a já se jen loučím u dalšího videa. Takže, ahoj!